rostlinné viry a viroidy působí každoročně škody ve výši 600 miliard korun. Škodí hlavně tím, že způsobují snížení výnosu zemědělských plodin i okrasných rostlin a současně poškozují jejich vzhled. Týká se to i chuti plodů, třeba ovoce, i jejich skladovatelnosti. Každá rostlina má takovou sadu svých virů, ekonomicky nejvýznamnějších, proti kterým se potom provádí i ochrana a šlechtění. U bramboru je to třeba svinutka viru bramboru, nebo X virus bramboru, nebo Y viru bramboru. U svinutky ty škody mohou dosahovat až 90% výnosu. Dalším takovým známým virem je virus šarky švestky, který způsobuje nejenom opad těch plodů, ale i snížení cukernatosti, takže se potom špatně připravuje slivovice z nich. Viry se šíří v současné době nejvíc prostřednictvím mezinárodního obchodu, protože společně s těmi plody, ale i se sadbou a osivy plodin, se zavlékají nové viry nebo jejich agresivnější varianty. A spolu s těmi plodinami, osivem a sadbou se potom zavlékají i přenašeči. V průběhu času se ty infekce mění. Například v 80. letech se objevila obrovská epidemie, kdy se vlastně objevila nová čeleď takzvaných geminivirů, které začal šířit B biotyp molice. A ta epidemie v podstatě zasáhla subtropy i tropy v celé šíři, v celém pásu kolem země. Důsledkem bylo například katastrofální škody na připěstování rajčat, ale asi nejvážnější byly epidemie napadení kasavy, což je plodina, kterou pěstují a jsou na ní závislí zemědělci v Africe. Nejdůležitější ochranou proti rostlinným virům obecně je prevence, to znamená předcházet zavlečení těch infekcí. My sice známe tisíce protivirových látek, ale jejich použití, podobně jako jiných pesticidů nebo herbicidů, není v praxi možné. Tradiční odrůdy plodin jsou nositeli genů rezistence, ať už proti chorobám nebo proti jejich škůdcům. Problémem je, že tyto původní druhy často neprodukují ovoce v takové velikosti, chuti, tvaru, barvě, s kterou by byli spokojeni naši spotřebitelé. Zásadní možností, jak bránit rostliny proti infekcím, je šlechtění na odolnost. To je proces, který trvá často desetiletí. V současné době je významně urychlen pomocí molekulárně biologických metod, nejnověji i použití metody CRISPR-Cas9, která umožňuje cíleně vystřihnout určitý gen rezistence a vložit ho, dejme tomu, z plané rostliny bramboru do kulturní rostliny bramboru, čímž se výrazně ten proces urychluje. Problémem je, že v celé Evropské unii není možné v podstatě pěstovat geneticky modifikované rostliny.